Klobouky naražené do očí a vysoké kovbojské boty zdobily účastníky poslední letošní akce rodinného zápolení, jež se nesla v country duchu. Proto děti i dospělé potěšila skupina Krok 14, která předvedla vystoupení jak ze salonu a naučila zájemce základní kroky kovbojského dupáku. Pak už přišla řada na losování vítězů. Z více než 400 zúčastněných rodin se do závěrečného osudí dostalo 128 karet soutěžních týmů, které absolvovaly alespoň 10 z 18 letošních akcí rodinného zápolení. Určitě mě to těší, je to další kousíček navíc proti předchozímu ročníku a já věřím, že to bude pokračovat. Samozřejmě je to ukázka toho, že Chomutované a chomutovské rodiny se chtějí bavit, že je zajímá i to, co se v Chomutově děje. Vylosovaní se mohli těšit na pěknou rodinnou dovolenou nebo nové sjezdové lyže. Další tři rodiny dostaly speciální dárky za bonusový celoroční úkol, kterým bylo vytvoření deníčku, v němž si týmy zaznamenávaly své zážitky nejen z akcí rodinného zápolení. Na výstavě se mohl každý přesvědčit, že vítězové si dali na svém deníčku pořádně záležet. A ani ostatní nepřišli zkrátka, protože město Chomutov připravilo dárečky pro všechny nejaktivnější rodiny. Jelikož se nám blíží ten vánoční čas, který je i časem vlastně takého mlsání, tak tam měli spoustu sladkostí, pak tam děti našly malého plyšáčka, buď to kozy Rozy nebo kozlíka Rozmarínka a pak ještě do ruky, ne v té tašce, dostali kalendář s kozou Rozou a kozlíkem Rozmarínkem pro rok 2013. Do kalendáře si mohou zaznamenat, kdy se budou konat akce rodinného zápolení v příštím roce. Koza Roza a kozlík Rozmarínek jich plánují obdobný počet jako letos.